3 nejlepší filmy měsíce dubna. Na to se zaměří naše aktuální video. Už delší dobu jsme všichni samozřejmě zavření doma, kina nefungují. Naštěstí stále fungují nejrůznější streamovací a online videoslužby. Ta záplava toho výběru je tam docela široká, tak jsme pro vás vybrali 3 kousky, které by vám v žádném případě neměly uniknout. Začneme snímkem Platforma, nebo Platform v češtině Díra. Tohle to je science fiction, thriller, tak trochu mysteriózní. A ve své podstatě je to vlastně jedno velké podobenství, společenská satyra. Protagonista tohoto filmu se ocitá v betonové celé zhruba, nevím, 3x3 metry, kde jsou jenom 2 postele pro něj, pro jeho spolubydlícího, kohoutek na vodu a uprostřed šachta. Šachta, skrze kterou jednou za den sjede výtah, na kterým jsou zbytky jídla, který nechali vězni ve vyšších patrech. Ta metafora toho snímku je poměrně zřejmá, všichni jsme na tom v životě tak, jak se k nám chovají ti, kteří jsou ve společenských vrstvách nad námi. Následně to nějakým způsobem ovlivňuje to, jakým způsobem se chováme my k lidem, kteří nebyli tak šťastní v životě, jako jsme šťastní my. Ten snímek různě prohlubuje, zkoumá podrobnosti, detaily této metafory a zároveň samozřejmě tam i nějaký děj, kdy operujeme s tím, jak vlastně se hrdina vypořádává s touhletou situací, s tímhletím stísněným vězeňským prostorem a jak se to celé bude vyvíjet, už vám prozrazovat nebudu. Pokud máte slabší žaludky, možná na to nekoukejte, ale jinak všem ostatním jednoznačně doporučuji Díra neboli Platform, je to k vidění na Netflixu. Druhý snímek, který bych vám určitě rád doporučil, je Extraction, neboli Vyproštění. Je to nová akční záležitost, kterou natočil režisér, který se dosud věnoval hlavně kaskadérům, tréninku kaskadérů, přípravě akčních scén a nejrůznějších těchto nebezpečných záležitostí, třeba i pro největší Marvelovky, jako pro poslední Avengers. Hodně často taky dubloval Chrise Evanse alias Kapitána Ameriku. Teď tedy ten blázen vzal do ruky kameru a pustil se do natáčení. A pustil se do něj opravdu divoce. Když se kouknete na nejrůznější záběry ze zákulisí, tak vidíte, že sám režisér často neváhal se připoutat na kapotu auta, aby dostal co nejautentičtější záběry přímo z prostředka divoké honičky. A já si myslím, že to v tom filmu je vidět. Hlavní roli tady dostal jiný Marvelák, Chris Hemsworth alias Thor. Tady hraje agenta nebo ne agenta, vojáka speciální jednotky, žoldáka, který je najatý na speciální záchrannou misi, kdy má z totálně obrněného pozuby vojáky obsazeného Bengází zachránit malého chlapce. Ten příběh je poměrně přímočarý, nečekejte žádné složité zvraty nebo zákruty, opravdu sledujeme jenom toho hrdinu, který má samozřejmě nějaké ty svoje vnitřní démony a tak dále, jak už to v těchto akčnácích bývá, jak se snaží vlastně vykoupit tu svoji zkaženou duši záchranou tohohle toho malého chlapečka, pro kterého je ochotný se obětovat až do roztrhání těla. Ten příběh tady opravdu není důležitý, nečekejte ani nějaký velký smysl pro humor, ten snímek není příliš nadnesený, je poměrně vážný, ale co je tady opravdu podstatné, je ta akce, která je hodně kontaktní, točená zblízka, příliš se tady nestříhá, opravdu je vidět, že to točil mistr kaskadér, který chtěl, aby práce jeho a i ostatních kaskadérů na tom plátně nebo na té televizní obrazovce pořádně vynikla, abyste si to mohli všechno v detailu krásně užít, vychutnat. A to všechno tady platí, to všechno tady funguje, takže milovníci takových těch přímých kontaktních akčních scén, jaké můžeme znát třeba z Johna Wicka, tak všichni ti by si tady jednoznačně měli přijít na své. Doporučuji Extraction alias Vyproštění. A poslední snímek, ten je trošičku z vážnějšího, serióznějšího ranku. Budeme se bavit o snímku Bad Education, ale je Špatná výchova. Tenhle ten film je k vidění na HBO Go. Hlavní roli si tady zahrál Hugh Jackman alias Wolverine a je to natočené podle skutečných událostí. Ten příběh je zasazený, tuším, někam zhruba na přelom letopočtu do amerického státu New York na Long Island, kde tady vlastně sledujeme jeden
školský obvod, který je velice úspěšný. Ti středoškoláci se dostávají na ty nejprestižnější americké univerzity, staví se tam v rámci toho školského vlastně okrsku nejrůznější nové budovy, všechno to zkrátka dobře vypadá, krásně, naleštěně, paráda, všechno tak, jak byste si asi jako rodič, které dítko do těchto škol posílá, nejspíš sami přáli. Nicméně samozřejmě něco schnilého je ve státě dánském a tak ten školní úředník, kterého tady hraje Hugh Jackman, se vlastně ukáže, že zpronevěřuje z toho školního systému spoustu peněz. To všechno se v tom filmu pomaličku rozkrývá, pomaličku se rozkrývá taky osobnost této ústřední postavy, kdy opravdu sledujeme, jak je ten ústřední protagonista marnivý, jak je důležité pro něj to povrchno, to pozlátko, jak pečuje o svůj vzhled. Opravdu se tady povedlo z jindy opravdu charismatického a šarmantního Hugh Jackmana udělat takového až slizkého stárnoucího muže, který si potrpí třeba i na plastické operace, jen aby vlastně uchoval ten svůj chřadnoucí, pomíjející vzhled. Ten film je takový vtipný, nadnesený, i když samozřejmě si týká spousty poměrně vážných věcí. Zároveň tak jako pěkně spolu s vámi, s divákem, vede takový ten dialog o tom, jak se vlastně chceme koukat na morální chování těch jednotlivých účastníků té situace, kdy každý vlastně je v tom tak trošičku namočený a vy si můžete říkat, jak moc velká vina padá na toho nebo onoho. Je to zábavná kriminální záležitost, pokud tyhle ty vyšetřovací novinářské příběhy máte rádi, určitě si dopřejte Bad Education alias špatnou výchovu na HBO Go. Ještě jednou teda připomínám, první snímek Platforma neboli díra, Netflix, druhý film Vyproštění, taky Netflix, třetí náš tip, to je tady to Bad Education na HBO Go. Pokud jste sami teďka v dubnu zaznamenali něco, co by ostatním divákům v žádném případě nemělo uniknout, určitě dejte vědět dolů do komentářů. Sdílejte nás, lajkujte nás a dávejte nám odběr, protože už brzy pro vás budeme mít ze studia připravené nějaké další zajímavé video. Buďte zdraví, mějte se krásně, čau.